free, fun, and effective. Download Duolingo, the #1 language learning app. Edited by Sleepy. Říkala, že jsem jiný, než ostatní. Nechce jinýho kluka, neboj, srdce se zahojí. Lásko, neměj blbý keci, víš, že nechci jít, ale jen tebe dá souhlasí. Říkala, že jsem jiný než ostatní. Nechce jinýho kluka, neboj, srdce se zahojí. Lásko, neměj blbý keci, víš, že nechci jít, ale jen tebe dá souhlasí. Když nejsi moje, tak já nevím, koho jsi. Máš dělo, postavu a i tebe dá souhlasí. Když nejsi moje, tak já nevím, koho jsi. Máš dělo, postavu a i tělo, vlasy. Řekni mi, proč to děláš. Řekni mi, proč děláš, že mě nezdáš. Chci s tebou tancovat, píšu ti celou noc právě. Všichni nám budou závidět, říkají, že naše láska je lež. Chtěl bych s tebou tancovat až do rána. Všichni nám budou závidět, říkají, že naše láska je lež. Chtěl bych s tebou tancovat až do rána. A jedeme s tebou tancovat až do rána. A jedeme si vibe, lásko, tancuj all night, lásko. Na první side, nechci se hádat, chci fight. That future is looking back. YouTuber Karet jede dál, z drinky v ruce velký král, děti. YouTuber Karet jede dál, z drinky v ruce velký král, děti k třetí, chce to taky, parkour skáče, tak pojď taky. V parku triky každou chvíli, dává pozor, i když sílí. Starým drinkem dnes i zítra, poznáš novou chuť, když svítá. Skákej tady, tady skákej dál. Budíček! Budíček! Hele, opravdu se nám už zbudila potvůrka jedna malinká. Natálko, co řek? Budíček! Budíček! Hele, opravdu se nám už zbudila potvůrka jedna malinká. Natálko, co řekneš? Dobré ráno! Co je dneska za den? Co je dneska? Pátek. Co je dneska za den? Pátek. A co je za den? Nic. Co je dneska za den? Vysvědčení. Dneska je vysvědčení a my vám nahrajeme na také vysvědčení. Budila potvůrka jedna malinká. Natálko, co řekneš? Dobré ráno. Co je dneska za den? Co je dneska? Pátek.
Co je dneska za den? Pátek. A co je za den? Nic. Co je dneska za den? Vysvědčení. Dneska je vysvědčení a my vám nahrajeme na taky vysvědčení, kde já. Kam nám utekla? A někam utekla. Natálko, hele, ježiš, ona už utíká. Tak a Natálka vám ukáže dnešní den, když jde do školy, pro vysvědčení. Tak, už si tahá svoji deku, to je klasika, tak ahoj, děčko. Tak, tady je už připravená svačinka nějaká. To je žitný chleba s rozinkama, s mandličkama z Alberta. Taková brioška se tomu říká. Tak, Natálce připravím tady já deku a pak vám to zase nahraju. Tak, Natálka nám tady vlezla takhle hezky do dečky a tady takhle přikryjeme. Tady, jo, školu mají připravenou. Tak, tady hezky takhle. A ještě musíme zadělat dopředu. Stačí, Natálko? Tak Natálka nám tady takhle hezky sedí a baští. Tak jo, tak baští. Já se jdu taky už připravovat. Tak, no, a kam jdeš s kartáčkem? Nezada. Ne, kam půjdeš? Ty bojíš, zůstaneš tady v koupelně nebo jdeš jinam? Jinam. No, tam to bylo jasný, že jde jinam. Tak se koukejte, kam jde. No, tady si jde do svýho pelíšku. Tady si taky uděláš vždycky pelíšek. Tak, zabalí se. Bude tady hezky v pelíšku si čistit zoubky. To máš jako pelíšek pro pejska. Že jo? Tak čistíme. Drhnem, za chvíli musíme jít vybírat čaty, my jsme ještě nevybrali. No. No tak o něm, makáme. Co to koukáš? Musíš makat. Musíme jít vybírat čaty, my jsme ještě nevybrali. No. No tak o něm, makáme. Co to koukáš? Musíš makat, protože už se pojeme oblíkat. Šup, ježiš, to je zase stán. No tohle na co? Maria. To je katastrofální. Také po ránu več, to je to hrozný. Se oblíkat. A jdeme se ještě připravit školu. Ještě ona se připravit školu. Ale Natálko, a ty si jdeš připravit školu na vysvědčení. A co si chceš připravit? Co si chceš připravit? Tašku, jo, tak to je mě... Vedle. Tady. Tak, jo, já jsem chtěla si vzít tyhle ty.